Ahoj, jmenuji se Gáby. Ahoj, jmenuji se Tomáš. A jsme tady společně od toho, abychom vám představili Baby Šušr. Baby Šušr je tohle šikovné zařízení, které má ulehčit život vám, maminkám a v klidu uspat vaše děťátko. Evokuje k dítěti zvuky z bříška. Baby Šušr má zcela jednoduché ovládání, dá se nastavit na 15 nebo na 30 minut a hlasitost se ovládá v jeho spodní části. Máme zkušenost, že většina dětí se uklidní a 8 z 10 jich usne a samozřejmě doporučujeme uspavací techniky kombinovat. Na trhu je spoustu aplikací, které jsou určeny k uklidňování dětí, ale Baby Šušr má tu výhodu, že vám v postýlce nezazvoní, nevyzařuje na děti různé vlny, ani jak děti neomezuje a ani neohrožuje.